Dobré odpoledne. Moc děkuji Robertovi za uvítání. A já, jak bylo řečeno, tak vedu studijní program Czech Hospital Placements. Pravděpodobně jste o něm nikdy neslyšeli. Pravděpodobně se vám honí v hlavě, proč pro boha někdo ze zahraničí jezdí do České republiky se učit o českých zdravotníků a jak se to stalo. Já se pokusím shrnout přístup k marketingu a přístup k platbám a i teďka situaci covidovou v rámci chargebacků a doufám, že vám to k něčemu bude a pokusím se dát taky tipy na nejen volnonožce, ale i služby, které používáme a které k nám něčemu jsou. A věřím, že i jak zaznělo v tom představení vašem v úvodu, takže to bude platné i pro obory, kterým se zabýváte vy. A já jsem začala podnikat před 7 lety. Poměrně hodně dlouho jsem ten program musela připravovat předtím, než byl vůbec spuštěn. Rozhodně Czech Hospital Placements není z těch programů, které by měly zakázky dopředu, předtím, než se cokoliv připravovalo. Pro představu vlastně, co je zatím, tak to je nejenom moje práce vůbec dostat informaci ke studentovi v zahraničí, nejčastěji americkému studentovi, ale máme klienty opravdu z celého světa. Dneska jsem to kontrolovala pro účely přednášky a máme 990 přihlášek. A dostat vlastně tu informaci k studentovi a zároveň se samozřejmě tady o něj postarat v rámci té operativy. Druhá věc je, že jsme museli proto získat partnera, kterým je Fakultní nemocnice v Motole pro tuhle chvíli. Zajímají ještě další nemocnice, takže doufám, že se nám ho podaří i přes teďka poměrně nepříznivou dobu pro turismus a zahraniční ruch celkově ten program rozšířit, protože ta poptávka na tom trhu je ohromná. A my jsme pro tenhle program studijní vybudovali speciální informační systém, který nám vlastně pokrývá a zabezpečuje celý ten tok té služby a strašně nám zjednodušuje práci a zjednodušuje nám práci i v momentě, kdy jsou nějaké komplikace, které prostě nevyhnutelně v tom podnikání vždycky nastanou. Takže čemu bych se ráda věnovala a klidně se přichystejte otázky. Říkali jsme s Robertem, že by diskuze potom byla na konci. Já budu mluvit úplně otevřeně a možná, že něco bude off the record, ale věřím, že to bude obohacující. A určitě se zaměříme tedy na to, jakým způsobem se takovýhle program připravuje nebo projekt připravuje, na co si dát pozor, jakým způsobem vůbec přistupujeme ke klientovi, a zároveň vlastně jakým způsobem přesvědčovat partnery, kteří jsou do toho zataženi, protože to není jenom ta nemocnice, ale samozřejmě jsou to všichni lidi, kteří v té nemocnici pracují a pro představu tam pracuje teďka zhruba pro nás asi 100 mentorů z 20 různých specializací a center a klinik. Všechny tyhle lidi já jsem musela přesvědčit, zrekrutovat, vysvětlit jim, jak bude program fungovat a na navázání toho, co říkal Radek, tak je opravdu strašně podstatný to, jakým způsobem s lidmi mluvíte, jakým způsobem udržujete ty vztahy a že když nastane nějaký problém, takže je okamžitě řešíte a jste na tom místě a přizpůsobíte se tomu prostředí jak těch klientů, tak samozřejmě tomu prostředí, ve kterém podnikáte. Zároveň se podíváme právě na způsob plateb a ráda bych zmínila i taková ta témata, která se normálně moc neřeší, ale je to pojištění a smluvní podmínky a vůbec na co si dát pozor a co byste měli vnímat, pokud chcete potom podnikat v zahraničí, jakým způsobem k tomu přistupujeme my a co nám šetří čas a peníze. Co si myslím, že je naprosto zásadní věc, tak je znalost prostředí a znalost co nejvíce dát ohledně vašeho podnikání. Myslím si, že se neuvěřitelně vyplatí opravdu detailně sledovat konkurenci, mít přesný přehled o tom, kde vaše konkurence v jakémkoliv oboru inzeruje, kde se objevuje jakýkoliv trend, kterému se věnuje. Tak je naprosto zásadní pro to, abyste vy pak to svoje téma dostali tam, kam potřebujete a samozřejmě si ho potom klient následně i najde. My se hodně zaměřujeme na očekávání těch klientů a těch studentů. Hodně pracujeme, nebo hodně jsme ze začátku pracovali s personami ale naprosto zásadní pro nás pořád, protože neustále je co zlepšovat, tak je vlastně hovor s tím studentem před tou stáží. To znamená, jaká jsou jeho očekávání, co on potřebuje, jaký je jeho teďka aktuální stav, protože ty stáže jsou hodně individuální a znamená to, že třeba na jednom tom oddělení je pouze jeden student po ten čas, kdy stínuje toho zdravotníka při práci. A během toho průběhu té služby tak zároveň monitorujeme s tím studentem, jakým způsobem je on se vším spokojený. A následuje samozřejmě ke konci taky evaluace. Myslím si, že je strašně důležité to si tu evaluaci a právě i třeba kritiku té služby brát k srdci, protože člověk je profesně slepý a už mu třeba nedojdou spousta souvislostí nebo informací, které právě vidí pouze jedině ten klient. My neoslovujeme jenom ty studenty. Ta specifičnost toho programu je v tom, že oslovujeme taky univerzity těch lidí, protože oni musí často tu stáž schválit, oslovujeme jejich rodiče a oslovujeme studijní poradce. To znamená, že když se podíváte vlastně na stránky toho programu, tak ta míra těch informací, které tam máme, tak je ohromná. A směřuje to k jednomu, a to je, že chceme, aby ten student a i tyhle skupiny, které vlastně ovlivní to rozhodnutí toho studenta, tak věděli co nejvíce. A když se třeba na náš web podívá někdo, kdo se věnuje marketingu a hodně sleduje třeba současné trendy, tak se často chytá za hlavu, že prostě má pocit, že toho klienta naprosto přehlcujeme. Jenomže to, co se nám vyplatilo, tak je to, že my moc dobře víme, jakého toho klienta tam chceme a myslím si, že je dobrý v tom si vést i přístup v jakémkoliv dalším oboru, že víte, kdo ten váš ideální klient je a že takhle budete přistupovat i ohledně informací pro něj od vás. Hodně ladíme tonalitu a jazyk. Nesmírně důležitý jsou takový lidé, jako je Alicia, David nebo Iva, z hlediska vlastně kontroly jakýchkoliv výstupů, které prezentujete do zahraničí, protože velmi často, pokud je někde nějaká chyba na webu anebo v jakékoliv prezentaci, tak je to samozřejmě problém. To, co se mně hodně vyplatilo, tak je veškeré ty věci, které jdou ven, tak samozřejmě ověřovat s rodilými mluvčími s tím, že oni jsou schopni dát mi úplně naprosto skvělý insight toho, co je a co není zvykem v tom daném prostředí. Tím myslím třeba právě konkrétně ten způsob plateb, se kterýma se pak budeme zabývat dál. Ale jakýkoliv vlastně zvyk, o kterém já nevím a ani třeba není možný, abych o tom věděla, pokud jsem v té dané zemi nežila, a nějaký vlastně kontext, ze kterého ten klient pochází. Takže to jednoznačně doporučuji. My jsme si volili pro tohle a hledali jsme lidi třeba na takovém webu Teacher Creature, který vlastně vyloženě soustředuje rodilé mluvčí s tím, že je tam uvedeno v jejich medailonku často i zaměření studijní a my jsme potřebovali lidi, kteří se věnují medical science, health science a čemukoliv, co je vlastně společného s tím oborem, aby zároveň věděli, co nám budou překládat a o čem mluví, protože součástí té stáže je taky to, že toho studenta dopředu vzděláváme, aby byl na to prostředí připraven. Dál myslím si, že naprosto zásadní je informovat co nejvíce partnery nebo kohokoliv, koho chcete vlastně o vašem projektu přesvědčit, s tím, že musíte mít připravená data. Pro mě výchozí bod, protože jsme opravdu začínali od bodu 0, tak byl ten, že jsem musela vysvětlit nemocnici, jestli vůbec sem někdo přijede, proč by se měl jezdit a na základě čeho by se měl rozhodnout právě pro tuhle nemocnici. Stejně tak všem mentorům, kteří jsou do toho programu zapojeni. A to jedna věc je vaše nějaké osobní nadšení a to, že jste třeba investovali strašného spoustu času a financí do toho, co děláte, ale druhá věc jsou data a fakta, kterými vlastně racionalizujete to, co děláte. Takže jsme si udělali naprosto jasný průzkum toho, kdy, kdo, z jakých států sem přijíždí, zároveň jaká je úspěšnost vlastně jakýchkoliv absolventů na univerzity, že je už dneska nepsané pravidlo to, že tu stáž ten student má absolvovat, protože po něm škola logicky chce, aby měl zkušenost ze zahraničí, protože to školství je placeno a oni mají zájem o ty studenty, kteří skutečně vědí, co chtějí a to studium dokončí. Dále jsme vlastně podnikali spoustu dalších, dá se říct, jako data mining aktivit, tak aby jsme měli veškeré ta rozhodnutí a vůbec jako formu toho programu podložena. A nemyslím si, že je důvod jakýkoliv mít nějakou dejme tomu nějaké snížené sebevědomí toho, že by někdo ze zahraničí si nenajal vaše služby nebo že by sem někdo nepřijel do České republiky, protože je to malá země, o které nikdo nic neví a v životě nikdo o ní neslyšel, možná kromě Václava Havla a jiných zmínek. Protože dnes žijeme ve světě, kde je tolik informací a takových projektů v tolika zemích, že to, s čím vy musíte bojovat, je to, že musíte jasně doložit, když se ten klient poprvé podívá na vaši stránku, že se nejedná o podvod. Jo, vůbec nehraje roli to, že je to Česká republika, ale hraje roli to, třeba pro naše studenty to hrálo roli, jestli skutečně ten program je reálný, protože ta stáž samozřejmě stojí prostě poměrně dost peněz. A oni nám platí dopředu, předtím, než mě nebo kohokoliv vidí. Takže u nás se rozhodují čistě na základě webové prezentace, případně vlastně prezentace u nich ve školách, na univerzitách, která tam je proto, že jsme jim ji poslali. A poslali jsme jim úroveň těch dat, oni se rozhodli zveřejnit. To školství samo o sobě, stejně tak jako tady v České republice, trpí tím, že je neuvěřitelné množství projektů, které jsou těm školám nabízeny, jo, na všech úrovních. Jsou firmy, které prodávají vlastně kontakty a data na střední školy, které jsou mezinárodní. Pro představu, kdy si zvolíte třeba nějaký jeden region, dneska hodně trenduje Blízký východ a Asie, tak to jsou částky za ty kontakty, kde je třeba, dejme tomu nějakých 500 škol, se pohybují v tisících librách. Takže ten přetlak těch informací je ohromný a vy musíte hodně pečlivě volit to, komu ty informace posíláte. A zároveň nějakým způsobem se prezentujete a musíte dobře znát právě i proto tu konkurenci a vědět, co vy nabízíte jako přidanou hodnotu oproti komukoliv jinému. Pro mě třeba osobně, a dostaneme se taky k tomu, ta koupě těch kontaktů středních zahraničních škol byla vyhozené peníze. Jo, velmi málo jsme jako proměnili a dospěli jsme vlastně k tomu, že tohle není cesta, kterou bychom dál se ubírali jakýmkoliv způsobem, protože to prostě za ty peníze pro nás nestojí, jako v tom dlouhodobém horizontu. Potom myslím si, že co je hodně podstatné v rámci té znalosti toho klienta, tak je, co chce a co nechce. To získáváme, tuhle znalost, kromě vlastně té praxe s tím člověkem, tak velmi podrobným získáváním informací o tom studentovi v době přihlašovací fáze. Já mám úplně enormní vlastně dataset o tom, co ten student očekává, jakého zázemí, co má za sebou, jakou má praxi, co by v té praxi chtěl, co by tady chtěl vidět a co tady chce dělat. A díky tomu se mi daleko lépe potom pracuje s tím člověkem a jsem na něj daleko lépe připravená. Samozřejmě tyhle informace jsou taky z části ty, které my poskytujeme těm mentorům, protože oni jsou úplně tím nejdůležitějším článkem celé té stáže a my je na webu prezentujeme a oni by taky měli vědět, kdo jede k nim. A naprosto skvěle funguje to, že mají přehled o tom, na jaké úrovni studia ten daný člověk je, co si přeje, co už má za sebou, a díky tomu se dokážou velmi rychle a dobře adaptovat vlastně po příjezdu toho člověka na úroveň jeho znalostí a skills a vůbec těch cílů, které on od té stáže má. Pro mě Czech Hospital Placements program je program, který je jedině a pouze pro šprty. Šprty mám ráda, šprty tady chci, nechci tady problémové lidi, nezajímají mě vůbec lidi z řad těch studentů, kteří sem přejdou na pub crawl do Prahy a je s nimi neuvěřitelný problém. Ta práce moje často končí naprosto jako fantaskníma historkama a kombinací někde mezi Mary Poppins a Johnem Wickem. A prostě stalo se mi třeba to, že mi volal opilý student, zcela jistě jako podnapilý, celý rozčílený, že se s ním nechce bavit, prostě záchranář, protože jeho kamarádka, moje další studentka z Harvardu, je právě v té záchrance úplně opilá, už nereaguje, a poslední, co jsem slyšela, je prosím vás, ale já jsem přeci zdravotní bratr, a pak mi ten telefon položil, takže můj úkol potom následně byl běhat po náplavce a získat vlastně přehled o tom, kde ty studenti jsou, co se s nima děje, a pak jsem se hezky probrala ať už intenzivníma jednotkama nebo záchytkama pražskýma, takže mám o tom detailní přehled. A dobré je tyhle ty kontakty mít. Vlastně nikdy nevíte, co se vám stane. Musím říct, že se vyplatí mít dobré kontakty na ambasádách, které si budujete třeba postupem času. Naprosto doporučuju kontaktovat o tom, co děláte, zastupitelské úřady, pokud máte projekt, který, nebo oblast, která by mohla být nějakým způsobem přínosná. Protože jednak nikdy nevíte, co se z toho kontaktování vyklube. Nám se opravdu jako tohle to osvědčilo v úvodu toho projektu, kdy jsme budovali vůbec povědomí o tom Czech Hospital Placements programu, a zároveň zamezíte velmi nepříjemným situacím, které se vám můžou stát, kdy já jsem opomněla kontaktovat zastupitelský úřad náš český v Bělorusku. A stalo se mi to, že v Bělorusku před tím, co se tam teďka děje, tak bylo ohromné množství mezinárodních studentů. Já jsem tuhle znalost neměla, opomněla jsem to. A měla jsem 4 studenty, kteří odtamtud sem chtěli přijet, kteří byli z jiných zemí, jako mezinárodní studenti studovali v Minsku. A chtěli sem přijet poměrně na hodně dlouhou dobu a české zastoupení o tom nevědělo. A mě rozhodnutí paní na přepážce, která řekla, no to bude asi zřejmě nějaký podvod, o tom já nic nevím, stálo $20,000. Takže myslím si, že je důležitý nevynechat třeba i tyhle příležitosti, které se podobají jako samozřejmě tomu, že posíláte maila nebo někam telefonujete a nikdo se vám nikdy neozve, ale na druhou stranu se opravdu jsou situace, kde se to vyplatí a které vám můžou přinést řadu zajímavých příležitostí. Mě takhle třeba oslovili, jestli se chci účastnit nějaké zahraniční delegace, která byla zaměřená na školství, a přineslo nám to taky zajímavé příležitosti. Ohledně klienta důležité je si uvědomit, kdo činí rozhodnutí o koupi vás jako freelancera nebo koupi vaší služby nebo produktu. Jak říkal Radek, ohledně cold callů a kontaktu pouze CEO nebo někoho, kdo je těsně pod ním, naprosto souhlasím. V našem případě a v našem kontextu toho podnikání, tak ten, kdo dělá rozhodnutí nejčastěji o té stáži, tak jsou rodiče. Myslím to finální, velmi často rodiče to platí, je nějaké procento studentů, kteří si na tu stáž vydělají sami, a pak je taky část studentů, kteří na tu stáž získají stipendium. Ale my musíme pracovat vlastně se všemi těmhle skupinami a musíme být připraveni i na to, že sem přijede někdo z řad těch studentů a bude s sebou mít celou tu rodinu. vy na to absolutně třeba nejste připraveni nebo vás to může zaskočit, ale musíte pochopit to, že ten klient si vás prostě prověří potom fyzicky, třeba při nějakém kontaktu, anebo si vás samozřejmě prověřuje v rámci možností, které má u toho vašeho podnikání. U nás je to u těch rodičů to, že prostě chtějí dohlídnout, že skutečně existujeme, jsme věrohodná firma. To dítě nejčastěji přivezou, jsou tady třeba 2-3 dny a když vidí, že je všechno v pořádku, tak odjíždějí zpátky. Ale je to poměrně riskantní oblast, protože v momentě, kdy se cokoliv stane, tak samozřejmě vy tam nemáte jenom jakoby toho vašeho klienta, toho studenta, ale máte za ním taky ty rodiče a taky tu univerzitu a může to pro vás mít dalekosáhlé důsledky, takže to je taky třeba si uvědomit. U nás klient, student, my pracujeme vlastně se skupinou 17 až 26 let nejčastěji. Naprostá majorita našich klientů jsou děvčata, je to 80%. Naprosto se mění oblast zdravotnictví v podobě toho, kdo se mu věnuje. To, co platilo třeba před 30 lety, že mezi chirurgy byli pouze samí muži, dneska už tak není. To, co platilo dříve, že na zahraniční mise a zahraniční projekty do klinik výjíždějí hlavně mužské týmy, dneska jsou majoritně ženské. Takže je dobré se podívat na ten gender balance u vás v rámci toho, na co se specializujete. Pro mě to třeba osobně znamená to, že vím, že řada těch našich děvčat se samozřejmě bude bavit s mentory a mentorkami o tom, a musím i tam mít zařazeny všechny, i s ohledem na právě gender, o tom, jakým způsobem balancují třeba osobní a právě ten profesní život a jak se jim to daří. A velmi často tam dochází třeba velmi osobním rozhovorům taky na tohleto téma a je to přirozená součást samozřejmě té služby. Další věc ohledně znalosti konkurence, my musíme naprosto zcela jistě vědět, jaká je přidaná hodnota naší služby oproti komukoliv jinému. Pro mě osobně, já jsem si všimla, když jsem se tomuhle trhu věnovala předtím, že zcela chybí program, kde by byl kladen důraz právě na specializaci toho studenta. Tím myslím, že není to jenom o tom, jestli se chcete stát doktorem nebo zdravotní sestrou, ale je to o tom, jestli chcete být právě neurochirurgem, jestli se chcete věnovat oftalmosurgery, jestli chcete se věnovat sportovní medicíně. A ta poptávka na tom trhu byla, ale nebyla tam tahle ta adekvátní nabídka. A zároveň to, co úplně odcházelo do pozadí, tak byl právě ten faktor toho, kdo vám tu stáž povede a kdo se vám bude věnovat, což je pro ty studenty absolutně zásadní. Není to o tom, že my jsme tak skvělí jako firma a umíme zařídit tohle a tohle. Samozřejmě ten dojem z té organizace tam musí být, ale je to hlavně o tom, že ten student uvidí tohle a tohle. Za ty peníze, které zaplatí, tak dostane tohle a je to prostě garance, přes kterou nejede vlak. Takže takovýmhle způsobem jsme přistupovali i k té prezentaci jako takové. Co si myslím, že je hodně podstatná věc ohledně spolupráce anebo vůbec orientace na zahraniční trh, tak je opravdu se přizpůsobit zcela jasně tomu prostředí, ve kterém budete pracovat, smířit se s tím, že prostě budete třeba mít zameškané hovory ze 2 ráno a tím nemyslím jenom o těch studentů, kteří jsou tady a vydají se nějakou takovouhle eskapádu, ale protože vám volají v rámci časového posunu odkudkoliv a musíte se naučit na to promptně a svižně reagovat. A zároveň vlastně se musíte samozřejmě přizpůsobit tomu prostředí, ať už je to korporát, nebo ať už je to státní sektor, ať už je to třeba právě to zdravotnictví. Pro mě v rámci té spolupráce rozhodně neexistuje, že řeknu, že je na mě něco moc pozdě anebo moc brzo, když mě požádá o schůzku jakýkoliv zdravotnický profesionál, protože vím, že ten jejich den začíná úplně jinak než ten klasický a že v nemocnici začíná život v 6 ráno a končí v 6 ráno. Takže se tomu musím přizpůsobit a musím tomu takhle přistupovat i v rámci řešení čehokoliv. Ta výhoda u nás je ta, že v tom prostředí vlastně jsme, že tam máme kancelář, a že kdykoliv cokoliv se děje, tak jsme tam, jak pro toho klienta, tak ale i pro ty lidi, se kterými spolupracujeme. Myslím si, že pro projekt tohohle z toho typu, hodně dlouho jsem nad tím přemýšlela, nedává vůbec smysl zahraniční zastoupení. Tím myslím zahraniční zastoupení té dané firmy, kdykoliv jinde. Přemýšleli jsme o tom, rekrutovali jsme lidi, kteří by vlastně šířili nějakým způsobem tu znalost o tom programu v té dané zemi, ale nakonec jsme se k tomu rozhodli přistoupit úplně jiným způsobem. A to je, že vlastně naprosto nejlepším reklamou, kterou máte, tak je spokojený klient. Takže nejenom to, co říkal Radek, ohledně toho, komu vás může ten klient doporučit, ale někdy se právě i ten klient, a my tomu říkáme ambasador, může stát ambasadorem té značky nebo toho produktu nebo služby. A v našem případě se to naprosto vyplatilo o mnoho víc než cokoliv jiného, protože student, který je s tou stáží spokojen a kterému za to, že ten program bude propagovat, nabídneme, že může přijet příště zadarmo, tak se daleko lépe dostane mezi rozhodovací struktury. Mám studenty, kteří mluví o tom programu s děkany, mám studenty, kteří vedou studentské rady a studentské programy, protože to jsou hodně lidi, kteří jsou hodně motivovaní a hodně aktivní a který vlastně dělají daleko lepší reklamu potom tomu programu, než co já bych byla kdy schopná zařídit, zaplatit, anebo co by kdy byl schopný zařídit ten člověk, kterého bych platila v zahraničí. Co se vyplatilo v momentě, kdy jsme vlastně budovali vůbec povědomí o tom, že něco takového tady děláme, tak je rozhodně ten přístup, ať už formy blogů, anebo prostě informací, které pečují o toho klienta. To znamená, že jsme psali obsah, který tomu klientovi slouží a pomáhá mu a je mu k něčemu. A nejenom co se týká našeho programu, ale co se týká prostě zaměření. Tady je zdravotnický, tady je student, který chce dělat tu a tu profesi a třeba by ho zajímaly informace z řad lidí z praxe o tom, čemu se věnovat, co číst, co dělat, co nedělat, jak se rozhodovat a tak dále. Jak jsem zmiňovala zastupitelské úřady, tak ty jsme oslovovali, vyplatilo se nám to v té první fázi. Myslím si, že určitě je potom na místě nějaký follow-up a opravdu budování těch kontaktů, pokud můžete dále. Dále to, co se strašně moc vyplatilo, jsou různé verifikační nástroje na vaši službu, ať už je to zaměřený, dejme tomu třeba Trustpilot, anebo jakýkoliv jiný hodnotící program, kam může student sám o sobě napsat nějakou recenzi, a který vám dává nějaký feedback kvality toho programu, produktu anebo služby. Pro nás tohle to byla hodně dobrá cesta toho, jak vůbec upozornit na to, že něco takového děláme, a zároveň vlastně budit nějakou určitou formu taky důvěry a serióznosti, že tu službu odvádíme dobře. Naprosto zásadním faktorem u tohoto typu podnikání tak je právě ten marketing mouth to mouth. To znamená, jakým způsobem je ten student spokojený s tou službou. To, čeho bych se vůbec nebála využít, je podle toho, z jakých řad jsou vaši klienti, tak je právě jejich aktivita na sociálních sítích a samozřejmě nám v tom hraje hrozně moc do karet to prostředí Prahy, ale vlastně na to strašně dobře se reaguje po stránce ostatních kamarádů a přátel těch studentů, kteří dneska se ptají, Kate, ty jsi tady a tady, jaký to je, a samozřejmě pak už se to šíří dál, když jsou ty studenti spokojeni. V rámci stáží nebo vůbec studia, a pokud se věnujete právě téhle oblasti mezinárodního vzdělávání, je spousta webů, které vás můžou zpropagovat. Je to typ Booking.com, ty weby se jmenují Go Abroad, Go Overseas, využívají je zahraniční univerzity. a ta propagace na nich je placená. Opět vám to zase hraje do karet v podstatě, co se týče vyhledávání. 84% studentů, kteří se o našem programu dozvěděli, se o něm dozvěděli na základě internet search. Takže to je vlastně ten hlavní náš zdroj vůbec informací o tom, že existujeme a že k nám ty studenti přichází. To, co se vůbec nevyplatilo v té době, tak byly to, co jsem já považovala za samospásné PPC kampaně, protože ty studenti se nerozhodují o tomhle typu produktu tak rychle. Záleží strašně moc na tom, co děláte. Byť jsme měli neuvěřitelně skvělou a pečlivou firmu a agenturu, která PPCčka dělala, tak tohle nebyl pro nás vůbec ten moment nebo způsob propagace, který by byl vhodný. Facebook je pro starce, nikdo nevyužívá Facebook z řad těch mých klientů. Instagram fajn a pak je spousta dalších sociálních sítí, které absolutně nestíháme jako spravovat. Jo. Určitě je tam u mě asi tak 120% míra zlepšení, kterou v tomhle můžu podniknout. Ale daleko více mi vyplatilo opravdu dávat jim té své cílové skupině informace, které se jim vyplatí a které jsou jim prospěšné. Zastupitelský úřad Minsk jsem zmiňovala. Zastoupení firmy v zahraničí rovněž stálo mě to ohromného úsilí a spoustu času najít lidi, kteří by propagovali ten program v zahraničí. Ukázalo se to jako zcela nevhodný, protože neměla jsem v té době vůbec možnost jako toho tam dojíždět pravidelně kontrolovat anebo být mimo ten program, protože zároveň vlastně vedu tu operativu. Daleko lepší cestou pro mě byly a jsou ty student ambassadors i právě z toho důvodu, kam se dostanou, jakou informaci můžou sdělit a jakým způsobem vlastně jsou oni etablováni v tom daném prostředí. Mně by tohle trvalo měsíce se dostat tam, kde je to stojí jeden e-mail. Reakce klientů samozřejmě můžou být i problematické. Měli jsme tady velké množství studentů, máme studenty opravdu z celého světa. Některých z nich jsem se v rámci nějakých stereotypů obávala a zdaleka největší problém jsem měla se studentkou, která pocházela z evropského prostředí Itálie, pardon, Španělska. A pak vlastně musíte být v rámci té zahraniční spolupráce samozřejmě zvyklí na to, že když je nějaký problém, tak velmi rychle může vyeskalovat a že styl vlastně řešení čehokoliv není často jenom na úrovni mezi vámi, ale pokud máte třeba nějaké spolupracovníky nebo jako v případě mém partnery, tak pak je na snadě, že rodič napíše řediteli fakultní nemocnice. A musí se to řešit. Pro mě třeba to mělo za následek interní audit celého mého podnikání a jestli vlastně nepodvádím ty studenty a jestli vlastně odvádím tu práci, jak mám a jestli všechno probíhá tak, jak má. Takže to se může samozřejmě stát. Ti lidé vlastně na téhle bázi tak řeší problémy jiným způsobem a jsou zvyklí prostě opravdu si říct, tak pokud vy jste tenhle šéf tady, tak já půjdu za tím vyšším stupněm a vyšší instancí. A vy na to musíte být připraveni. Co se týče právě plateb, my jsme měli představu ze začátku, než jsme právě zase tu znalost nabili rychle a vyvedli nás právě rodilí mluvčí z omylu, že budou platby za ty služby probíhat převodem. Jenom pro představu, my máme platbu rozdělenou na dvě fáze. Všechno nám klient platí dopředu online a nejdřív nám platí administrativní poplatek a pak cenu za tu stáž podle toho, jak dlouho tady zůstává. Jo, ta nejmenší jednotka té stáže je týden, máme lidi, kteří třeba tady jsou 3 měsíce, takže dle toho se určuje ta druhá fáze. Převody mezinárodní pro nás absolutně vůbec nějak nefungovaly. Není to cesta, pokud nemáte pokud to těm klientům neusnadníte. Takže to, co já můžu vřele doporučit, tak je Transferwise.com z té vlastní osobní zkušenosti, protože to, co tam máte jako možnost, a velmi často je to i nějaká jako forma checku toho, jestli jste jako renomovaná a standardní a etablovaná firma, tak je možnost vlastně účtu v těch daných zemích, které vám to Transferwise.com umožňuje. Takže třeba v případě anglických, britských studentů, třeba teďka úplně zásadní je mít v Británii účet. Přes Transferwise.com to jde. Stejně takhle máme účet ve Spojených státech, což je pro nás jako z hlediska té klientely taky zásadní. A poměrně podstatné to je, pokud přijímáte platby za vaše služby v různých měnách. U nás to tak je. Bereme eura, dolary a libry. A to, co je na tom důležité, je, pokud máte klienta úplně z jiné země, tak on se samozřejmě taky řeší, stejně tak jako my, všichni poplatky u banky, poplatky za převody měn a kolik ho bude stát, když zaplatí tu částku právě v dolarech anebo v eurech. Takže proto ten Transferwise.com je opravdu dobrá služba, protože to skutečně jako šetří poplatky na všech stranách, jak na straně toho klienta, tak na straně vaší. Hlavním způsobem platby potom je pro nás platba online bez přítomnosti karty. To znamená, že my vůbec tu kartu samozřejmě nikdy fyzicky nemáme v ruce a musíme pro tu platbu mít providera. To, co je hodně časté, tak je samozřejmě PayPal, anebo další provideri. Pro mě PayPal nebyl vůbec cestou, protože ty poplatky, které si účtuje, tak jsou vysoké. Další věc, kterou provideri, anebo i ty karetní společnosti zohledňují v momentě, kdy vám dávají nějaký rate na ty vaše služby, je oblast vašeho podnikání, teďka turismus a zahraniční ruch je naprosto rizikový. A bylo to rizikové vždycky a teď to ještě navíc jako trochu stouplo, takže o to je vlastně dražší ta vaše služba bez ohledu na to, že je to právě poplatek za toho providera anebo i za to použití té karty. To, co vy si jako obchodník nemůžete absolutně vybrat, tak je ta karta, kterou preferujete. V momentě, kdy přijímáte karty, tak nepřijímáte jenom samozřejmě ten závazek, ale taky politiku karetních společností. Ta politika karetních společností se v čase mění, vy ji musíte sledovat a musíte si přizpůsobovat tomu ten systém plateb, který máte. Pro nás to bylo teďka v rámci té covidové éry jako dost nemilé překvapení v rámci právě chargebacků, kterým jenom v krátkosti pak řeknu. A určitě se vyplatí, pokud budete mít platbu online od vašich zahraničních klientů, tak se zaregistrovat jako obchodník právě pod vizu Mastercard a další karty, které budete v té kategorii přijímat, kterých je třeba asi tak jenom 10 v té stejné kategorii a vy je musíte přijímat všechny a opravdu sledovat, co se děje mezi nimi, protože třeba i teďka v rámci toho, co se stalo, tak oni zaujali nějakou politiku ke konci června, jakým způsobem se budou řešit a vyřizovat chargebacky. A pokud vy jste ten chargeback řešili už před, tak prostě stejně tak jako tak se to na vás aplikuje. Jo. Takže je to důležitá oblast, kterou opravdu se vyplatí sledovat. Zároveň ta karta, to použití tahle online platby je nesmírně důvěryhodné pro toho klienta, protože on jako spotřebitel v tomhle tom směru má opravdu nesmírnou ochranu, ať už z pohledu spotřebitelského zákona nebo z pohledu evropských regulací. A ty karetní společnosti vytvářejí určité mezinárodní právo, které jde vlastně nad tohle všechno. Takže to, jaké vy máte smluvní podmínky, potom často nehraje vůbec žádnou roli. Jakou máte cancellation policy, to je jakoby hezká věc a teď se vlastně ukazuje, že vaše cancellation policy prostě ustoupí do pozadí pod politikou karetních společností. Jo, je to potřeba opravdu se na to potom zaměřit, když tohle budete plánovat. Určitě se nám vyplatilo nesmírně fázovat ty platby, opravdu rozlišit administrativní poplatek a poplatek potom finální za tu stáž. Myslím si, že je to i rozumný v rámci nějaké služby opravdu si dát nějaké konkrétní termíny toho, kdy vám ten klient bude platit a rozfázovat ten projekt nebo zakázku, protože to je nějaká určitá vaše jistota, obzvláště když ta cena je vysoká relativně. Pro nás ten administrativní poplatek je jistota toho, že ten student skutečně přijede. Pokud bychom to měli tak, že bude platit pouze jednu soubornou částku, budeme tady rezervovat stáž, budeme mít x nákladů spojených s ubytováním a spoustu dalších a pojištěním a spoustu dalších věcí a může se nám stát, že prostě o ty peníze zcela přijdeme, že se tady nikdo neukáže. Takže doporučuji fázování a doporučuji taky umožnění splátek. To se nám taky vyplácí i z pohledu toho, že často ti studenti opravdu se na ty stáže vydělávají sami a my prostě tu stáž podle splátkového kalendáře, který se oni sami stanoví, že jsou schopni k tomu a k tomu datu splatit tu a tu část té stáže, tak jim to umožníme a umožníme jim to bez jakýhokoliv dalšího příplatku. Tratíme vlastně na tom, protože třeba z pohledu plateb kartou, tak je ta částka nějakým způsobem rozfázována a ve výsledku nás to stojí víc, ale je to pro klientský přístup, který se nám vyplácí. A rozhodně jako to uchovám bez ohledu na to, že je to pro mě malinko míň výhodný. To, co je nesmírně podstatné, je, jaký máte účet u vás bance. Jestli vaše banka, pokud budete akceptovat měny různé, tak skutečně ty měnové účty vám poskytuje a za jakých podmínek a za jakých poplatků. A byť se to zdá jako poměrně jako malicherná věc, tak při převodu nějakých velkých částek a velkých měn vás to může stát opravdu velké peníze. Musíte sledovat situaci ve světě a kurzy. Já říkám to z vlastní zkušenosti. My jsme spustili ten Czech Hospital Placements program a první, co následovalo, tak byly intervence České národní banky, její skončení. Pak byl zvolen Trump a pak byl Brexit. Teďka doufám, že to říkám, to je správně časové posloupnosti, ale strašně to zamávalo s tím kurzem těch měn a my jsme na tom velmi tratili. Pokud si volíte nějakého providera právě zprostředkování těch online plateb, tak samozřejmě se musíte přizpůsobit taky tomu, co je zvyklostí v té dané zemi. PayPal je světoznámý, ale teďka opravdu ten finanční trh se a právě investice do těch aplikací a vůbec jakéhokoliv způsobu placení online i díky covidu a i před neustále rozvíjí a to investování do toho je ohromné, takže těch možností je nespočet. Podívejte se na to, co vám vyhovuje, podívejte se na to, jaké jsou poplatky, podívejte se na to, jaký to bude mít pro vás finální důsledek a hlavně na to, co používají vaši klienti, protože to je pro vás celá zásadní informace, vy potřebujete to, na co oni jsou zvyklí a v čem vám zaplatí za tu službu nebo produkt. To, co já považuji za poměrně významné pro tenhle sektor právě zahraničních projektů a spolupráce, je to, jakým vliv má vlastně COVID na formu a chování zákazníků. My tady v České republice jsme jako neuvěřitelně flexibilní a hodně napřed v té formě placení. Jo, není běžný, že se používají biometrické způsoby plateb, jako se to tady už dneska zkouší v zahraničí. Pro spoustu lidí třeba v Americe, tak tohle je moment, kdy mají nějaký poprvé internetové bankovnictví a poprvé používají třeba online platby. Jo, není to úplně běžný způsob fungování. Proto ten vývoj těch online plateb je zcela zásadní. Pokud prodáváte jakýkoliv produkt, tak stejně tak, když působíte a máte třeba pobočku v té dané zemi, tak bezkontaktní vyzvednutí dneska taky je naprosto zásadní věcí, na kterou přechází ti obchodníci. Úplně to mění odvětví. Jo. Pro nás samozřejmě teďka turismus je naprosto změněn. Uvidíme, jakým způsobem se to bude vyvíjet dál a kdy třeba nastane nějaký pozitivnější trend. Velmi to mění spoustu dalších odvětví, jako je gastronomie, daleko větším trendem je cokoliv si kupovat domů, vařit doma pro ty zahraniční klienty. Je tohle to taky jako velká změna, konkrétně třeba pro Američany je to ohromná jako změna, proto to zmiňuju. A to, co potřebujete tak je opravdu sledovat v reálném čase, jaký máte stav cashflow, jaký máte stav pladeb a jakým způsobem komunikujete vlastně vůbec se svými klienty. Proto nám se strašně moc vyplatilo mít vlastně informační systém a mít tyhle ty informace pod kontrolou. Protože jednak nám to umožňuje analyzovat ty informace a eliminovat i možné problémy, ale některým se prostě stejně nevyhnete. To, co se děje dnes, co jsem už zmiňovala, tak je forma vlastně chargebacků, to, co mnoho lidí neví a proto vlastně zahraniční klienti upřednostňují platbu kartou. Já vůbec jako nebudu číst to, co máme na tom pěkném obrázku, ale dávám pak tu prezentaci k dispozici. Tak je, že vy v momentě, kdy platíte kartou, máte 120 dní na to tu platbu rozporovat. A je pouze na obchodníkovi prokázat, že jste zaplatili jako klient za něco, co jste skutečně dostali, anebo jste to nedostali odůvodněně, tak aby to vlastně karetní společnosti a banky toho klienta akceptovaly. Těch subjektů v chargebacích je strašně moc. Kromě vás jako obchodníka a klienta, tak jsou tam vaše dvě banky, jsou tam karetní společnosti a je tam strašně krátká doba na to reagovat vlastně na něco takového, co se stane. Proto strašně moc doporučuji, a ani bych to nemohla zdůraznit víc, mít velmi dobře podložen váš platební proces a mít všechno jako velmi pečlivě zdokumentováno, protože na reakci, kdyby se vám něco takového v budoucnosti stalo, budete mít strašně málo času a to mluvím třeba i e-mail jeden den a odpověď do druhého dne a poskytnutí veškeré komunikace s klientem, smluvních podmínek, veškerých podkladů k platbě a odůvodnění toho, že ta platba proběhla a proběhla na základě regulérní smlouvy. Jo, a to všechno vlastně vy musíte doložit. Takže velmi se vyplatí být v tomhle neskutečně pečlivý a počítat s tím, že se vám něco takového může stát, protože si myslím, že to bude i z hlediska vývoje vůbec jako toho finančního sektoru častější a častější. Leží na vás jednak to důkazní břemeno, zároveň na vás leží právě ta velká časová náročnost. Ještě předtím, než se stala vlastně celá tato situace, tak se říkalo, že jakýkoliv rozpor s tím klientem v rámci chargebacku, tak vás stojí 1,5krát navíc tolik, co ta rozporovaná částka. Takže já třeba přehodnocuju po tom, co teďka mám za sebou, spory se 3 studenty a jaký důsledky a hlavně kolik času mě to stálo. Vůbec to, jestli do toho, byť vím, že mám pravdu, jestli do něčeho takového bych ještě někdy v budoucnu šla. Protože ta míra toho času, který jsem tomu věnovala, a ta míra těch problémů, které z toho můžou vzniknout v momentě, kdy máte zahraniční klienty a oni opravdu jako, vám velmi často prostě se vyjádří na všechny sociální sítě, a velmi často vlastně tu reakci ani jako nedohledáte potom a můžu vám zmařit třeba něco do budoucna, byť to není na reálném základě, tak ten důsledek je tak ohromný, že to opravdu stojí jako velký peníze a stojí vás to reputaci, jo? Což třeba pro mě v podnikání, kdy operuju vlastně s dětma rodičů a studentama a lidma, kteří jsou třeba ve Spojených státech pořád brání jako děti, tak prostě je ohromná ztráta. To, co se taky prověřuje dneska a co si myslím, že by mělo ovlivnit vaše rozhodnutí ohledně toho zprostředkovatele platby, je, jakým způsobem váš zprostředkovatel té platby reaguje. A jestli je spolehlivý, stejně tak ta banka, jestli stojí na vaší straně, pokud vy mu doložíte ty informace a je jasný, jakým způsobem to všechno proběhlo a je to na pravdivém základě. Dneska ty banky jsou zcela zahlceny těmi chargebacky. Mně se stalo, já mám provider islandskou banku Borgun a řešení, které se jmenuje B-payment, vlastně to zastoupení obchodní té Borgun banky, že se mnou v určité fázi úplně přestali komunikovat. A v momentě, kdy máte nějaké lhůty a třeba o těch lhůtách ani nevíte, tak je poměrně dost velký problém. Takže ta situace, která je dnes, tak opravdu nesmírně prověřuje právě po ty klientské stránce i ty banky a i tyhle služby. Proto je důležité si zvolit něco, kde máte jasný přehled a hned po ruce veškeré informace a úplně nejlépe někoho, komu můžete i třeba zavolat a získat jako nějaké informace. Pokud komunikujete skrze klientskou linku, což je samozřejmě nejčastější, tak je potřeba, aby oni měli nějakou garanci u nich na stránkách, že vám budou reagovat do nějakého určitého časového rozmezí, který musí být rychlý a měl by být ten samý den. Jo. Ta reakce by měla být ten samý den, tak abyste tu situaci byli schopni zvládnout. Takže zdokumentování toku služby a vůbec jako komunikace s tím klientem je naprosto zásadní. To, co třeba mi nikdo neřekl, my jsme udělali a mysleli jsme si, jak jsme strašně jako chytrý a jak vlastně je to jednoduchý a prokazatelný. Udělali jsme ten tok služby formou a vůbec jako to, jak ten klient dospěje k té platbě, formou videa. A já jsem koukala na to video a jsem koukala na ty počty toho shlédnutí a zjistila jsem, že tam prostě není žádný posun, že jsem to té bance poslala. A až na základě toho mi bylo sděleno, že akceptují pouze materiály ve formátu PDF. Takže to je jako dost podstatný vědět, buďte na to připraveni. Teď zase řešíme i to, jestli dostali PDF-ko v nějaké určité velikosti, protože všechno má být úplně dokonalý a čitelný a jestli jim to jejich mailová schránka akceptovala či ne. Rozhodně kontrolujte, protože vy jste teďka vůči tomu providerovi nebo té bance v pozici klienta a vy potřebujete mít jistotu, že pokud se ten chargeback dostane daleko a ten spor s tím klientem daleko, takže ta banka postoupí všechny ty informace, které vy jste poskytli a předali té karetní společnosti. Nám se stalo to, že bohužel se tak nestalo, že vlastně finální zpráva, která jakoby suplovala to video, tak nebyla doložená k arbitráži vize. A to je věc, která vás samozřejmě může strašně moc poškodit, může vás stát všechny ty peníze a může vás stát ještě navíc všechen ten čas, který jste tomu věnovali. Takže si vyžádejte vždycky ty informace zpětné a zpětné potvrzení od kohokoliv, s kým komunikujete. A doufám, že jako tohle by vám mohlo nějakým způsobem pomoct, kdybyste se, nedej bože, dostali do nějaké takovéhle situace. Co neopomenout, smluvní podmínky a to, jakým způsobem vlastně máte stanovenou tu spolupráci. Myslím si, že je naprosto zásadní konzultovat věci s lidmi, kteří tomu oboru rozumí a kteří mají o té dané oblasti přehled. Konzultace s někým, kdo se věnuje zahraničnímu obchodu a kdo zná spotřebitelský zákon a zná regulace Evropské unie, tak se vám opravdu vyplatí, byť se vám ta částka může zdát drahá, ale mít kvalitního právníka a právní služby je velmi podstatné. Myslím si, že každý potom lituje, pokud ty prostředky nevynaložil v té první fázi. Hodně důležité je, jakým způsobem, pokud ta vaše služba probíhá online, máte ošetřen souhlas se smluvními podmínkami. To, na čem se teďka vede debata, tak je, jestli nějaké podmínky kancelace té služby jsou anebo nejsou zahrnuty ve smlouvě. To znamená, že, pardon, abych to řekla přesně, jestli jsou zahrnuty v textu té smlouvy, anebo jestli mají být v textu té smlouvy a ještě ve zvláštním textu, který ten klient taky rovněž svým aktivním souhlasem a kliknutím na políčko odsouhlasuje. Zatím jako to finální rozhodnutí v téhle oblasti nemám. Snažím se zjistit, jako na základě čeho se to u jakých karetních společností posuzuje. A opravdu bohužel u nás došlo k tomu, že jsme studovali veškeré ty politiky a nařízení a vůbec jako komunikaci, vizi, Mastercard a dalších společností směrem ke klientům, aby jsme se dobrali jako téhle informace. Nenašli jsme žádné takové ustanovení, ale může se vám stát, že vám na základě toho nerozhodnou přívětivě o tom chargebacku. To, co je velmi podstatné, tak je potom pojištění vašeho odvětví a toho vašeho podnikání směrem k zahraničním klientům. To, co pojišťovny potom hodně posuzují, je, jestli ten zisk váš vzniká na území České republiky anebo na jiném území. Budou mít asi muset posouzeno to, jak váš konkrétní případ a to, čemu se věnujete. U nás třeba ty stáže, byť máme zahraniční klienty, tak ten zisk vzniká tady, protože ty lidi se musí přijet. Ale pojišťovny mají limit toho, na co vás můžou pojistit a mají třeba USA z hlediska velmi častých soudních procesů a úplně jiné kultury toho jako žalování kohokoliv, tak omezené, velmi jako omezené ve smyslu toho, na co vás pojistí. U nás třeba to musí být pouze jakoby 20% pro USA. To, co se vyplatí, pokud poskytujete nějakou službu, tak je mít rámcovou smlouvu a pojištění pro klienta. My jsme třeba ze začátku postupovali tím stylem, že jsme o toho klienta chtěli doložit, že je pojištěn pro to, aby se mohl přijet. Měli jsme nějaký stanovený limit toho, na co musí být pojištěn a v jaké částce, ale zase jako cost effective věc je opravdu zahrnout tohle do poplatku za celou tu službu a mít naprosto jasné, že ten student je pojištěn, než abyste studovali pojišťovací podmínky a smlouvy každého toho jednotlivého klienta. To je samozřejmě strašně náročné. Úplně možná nejdůležitější slide. Moje doporučení, co se mi vyplatilo, koho oslovit. A určitě se ztotožňuji s Radkem, že by se člověk neměl bát jít za těmi nejlepšími, které tam považuji z hlediska těch lidí, které tam mám uveřejněné jako volnonožce. S Michelle jsme konzultovali vlastně to, jakým způsobem vůbec prezentujeme informace, jak vůbec mluvíme se studenty. Strašně se moc vyplatí si nechat zkontrolovat od někoho, kdo se vyzná v tom odvětví a vůbec jako samozřejmě marketingu, to, jakým způsobem s těma klientama mluvíte, protože velmi často se stává, že jste v té službě tak strašně ztracení a mluvíte tak strašně složitě, že vám ten klient prostě nerozumí. A není to ta jazyková bariéra. Karel Novotný, ten nám posuzoval vlastně vůbec jako celý ten plán toho, jakým způsobem my budeme dávat povědomí o tom programu. Tehdy pro mě bylo strašně těžké vlastně se skontaktovat s někým, kdo by měl zkušenost s něčím podobným. Tady se tomu nikdo nevěnuje v Čechách a každý vlastně člověk, se kterým jsem to konzultovala, kromě Karla, mi řekl, že jsem blázen, že vůbec něco takového chci uskutečnit, protože sem nikdo nikdy nepřijede a nikdo se nikdy o tom nedozví. Jo, není to pravda a díky jako i jeho radám a i insidu od ty Bohuše, tak jsme byli schopní nějakým způsobem vlastně se posunout a opravdu mluvit s těma studentama srozumitelně. Pokud potřebujete dobrou PPC agenturu, tak opravdu doporučuji Roistory, protože ty kluci jsou ze Zlína, jsou neskutečně pečliví, mají ohromné množství zkušeností a opravdu mají skvělý pro klientský přístup, takže to je další věc. Robert a Míra Vlachovi, ne ani, že jsem tady dneska, ale vlastně sledovat jakýkoliv informace, které Robert vydává a i Míra v rámci jeho projektového klubu, se neskutečně vyplatí, protože za prvé jsou to místa, kde navážete kontakty, za druhé vám to dodá inspiraci pro to, co děláte. Může vám to vnuknout nápad anebo vůbec zpětnou vazbu, abyste tu vaši službu nebo produkt vylepšili podstatně. Pro mě hodně dobrým zdrojem informací ohledně marketingu a kontaktů tak jsou také skupina Facebooková holky z marketingu, která je opravdu početná, takže těch informací je tam přehršel, nicméně vyplatí se sledovat je a mít povědomí vůbec o tom, co se děje, taky zase z hlediska kontaktů. Po stránce právní a pojištění, tak můžu s vřelým doporučením říct, že pan magistr Janáč má skvělý přehled o tom, co dělá, dokonale zná spotřebitelský zákon a další odvětví práva. Kdybyste potřebovali, obraťte se na něj. Chargebacky a vůbec jakoby tyhle ty online platby, které jsou hodně úzkým profilem a úzkou specializací, tak teďka řeším s Daniel Macek Legal a taky zatím s nimi mám úplně jako skvělou zkušenost. A co se týče pojištění, tak teďka pro mě bylo nesmírně těžké získat, protože mám vždycky roční pojistnou smlouvu, tak pojištění právě pro tenhle ten můj sektor, protože je tak strašně moc rizikový v rámci toho, co se děje, pomohla mi s tím Renomé jako společnost. To, co používáme za služby právě z hlediska těch plateb, tak a můžu to doporučit taky Transferwise.com. Rozhodně, pokud děláte jakýkoliv marketingové materiály a videa, nebo i třeba rozhovory se svými klienty. Velmi se mi vyplatilo v-video.com, placená verze, krásně můžete pracovat s formáty těch videí dneska. A stejně tak Canva Pro pro tu běžnou grafiku, kterou člověk jakoby v úvozovkách, byť neodborně, potřebuje na denní bázi. Strašně moc se mi vyplatilo mít opravdu ten vlastní informační systém a v téhle fázi a to množství informací, které já tomu klientovi potřebuju předat, tak mít vlastně je pod kontrolou a celý ten tok. Vůbec se nedokážu dneska představit, že bych něco řešila prostřednictvím mailů, jo, s těma studentama. Mám vlastně veškeré informace o těch lidech a veškerou komunikaci v rámci toho informačního systému. Když budete hledat jakoukoliv platformu, která vám usnadní tu komunikaci s tím zákazníkem, chtějte něco, co vám tohle stejně tak jako umožní. Rovněž se mi vyplácí opravdu pracovat s tím zákazníkem a mít velmi jasná, jak už jsme zmiňovali, očekávání, zpětnou vazbu vlastně během té stáže, během toho, co dělám a potom vlastně evaluaci toho klienta. Strašně moc mi to pomáhá v tom tu službu zdokonalovat a vůbec se nebát vlastně ptát na tohle a nebát se poslouchat i ty názory, které vám jsou třeba nepříjemné a které vás kritizují, naopak ty vás jako velmi často nejvíc posunou. A to, co jsem ještě chtěla zmínit, tak je i jako potřeba v rámci tohle odvětví nějaké psychohygieny a vůbec i toho mít nějakého mentora, který má zkušenost s jakýmkoliv zahraničním projektem, a který vám může dát třeba úplně z jiného odvětví, ale typy toho, co fungovalo u něj a vlastně se naladit na to, že pracujete se zahraničními klienty, kteří jsou často specifičtí a myslím si, že to strašně moc jako pomáhá pro to, abyste se z těch věcí nikdy nezbláznili, protože samozřejmě je toho strašně moc a ty odlišnosti, které vychází z kontextu, ve kterém ty klienti jsou ohromný a vy se tomu musíte přizpůsobit a někdy třeba tomu nerozumíte, ale prostě musíte k tomu přistupovat s otevřenou myslí. A teď, když se zeptáte na cokoliv, tak budu moc ráda. Kdyby se mě chtěli kontaktovat, anebo zároveň se prostě na cokoliv zeptá, tak vám strašně ráda poradím. A ještě jsme si s Robertem domlouvali, že určitě vám všechny tyhle typy, i ty konkrétní lidi, kteří tam byli uvedeni, tak ráda pošlu v té prezentaci.